Eduard Tomáš, Mila Repa, 27. čtení. Nejlépe bude, když pojedeš přímo do Jepa. Je to právě uprostřed oněch dvou území a v horách nad tou obcí je opuštěná salaš. Nikdo v ní nebydlí. Vím to dobře, neboť jeden z mých žáků tamtudy právě projel. Chceš-li, můžeš si ho vzít sebou jako ochránce. Ale Topaga si tentokrát nepřál žádného ochránce, ani předříkávače. Začínalo mu být čím dál jasnější, že všechno kouzlo spočívá jen v něm samém. Zdávalo se mu někdy, že celý svět je v něm uložen jako temný mrak. Může jej vzbouřit k činnosti nebo utišit podle své vlastní vůle. Kdo je však ono já, které tak může činit a v němž je to všechno uloženo, v němž se to všechno odráží jako v zrcadle? Tato otázka se v něm mimoděk drala do popředí, ale byla naprosto nezodpověditelná. Tělo a příroda bylo jedno a totéž. Démoni, možná i bohové, to byla druhá skupina věcí. Ale co je ono já, které to všechno ovládá a pozoruje, živí i osvětluje? Cítil, že kdyby se mu dostalo odpovědi na tuto otázku, byl by zřejmě již velice blízko k osvobození. Vzpomněl si na mistra, jak se ho kdysi, hned první den, ptal na poli pomoci, proč vlastně tolik spěchá, když pravda bytí je patrně všude. Není snad ono já tím záhadným bytím, které je právě všude? Věc se zdála být na první pohled prostá. Otázka samozřejmá, jen cesta k odpovědi zde dosud nebyla. Tu dosud neznal. Pokud šlo o vyvolání bouře a krupobytí, byl Topaga tentokrát klidnější. Ta záležitost není jeho věcí, provede ji, ale jen jako nástroj těch, kdo o ní mají zájem. Být pouhým nástrojem, to osvobozovalo. Celý svět i se mnou samým je možná jen nástrojem něčeho, co je neznámé, myslel si. Kdyby pro člověka existovala možnost to poznat, pohnul by zřejmě celým světem, ale to už by mu na tom jen málo záleželo. Druhého dne přijel na místo, kde měl být proveden živelní zákrok. Starou pobořenou salaš Vjepa našel snadno. Stála nedaleko vodopádu, hluboko pod průsmykem, kterým právě projel. Všude kolem ní byla midosa, stopy lidí i zvířat, svědčící, že chata je občas používána kočovnými dokpy, kteří tu poblíž kvůli vodě shromažďují svá stáda. Stráně a rokle byly plny růžových ocůnů, žlutých i bílých narcisů a jiných horských květů. Jel tentokrát na mesku. Půjčili mu ho, aby nemusel putovat pěšky. Přivál vzal zvíře podstavení, které se stářím skoro rozpadalo, a vstoupil do místnosti. Byla tu jen jedna místnost s otevřeným oknem a tak v ní začal i hned konat přípravy k obřadu. Šlo to rychle. Daleko rychleji než kdysi v Kjakca anebo v Jamdaku či Tulungu. Ale právě v okamžiku, kdy již měla vypuknout bouře, zažíhaly se blesky a začal rachotit hrom, vbelhala se do místnosti stará žena. Za ní se táhlo malé stádečko hnědých kos, které vypadaly jako srny. Kaležu denžak, pozdravil Topaga. Ale dále si nemohl ženy všímat, neboť krupobytí se již hnalo nad průsmykem a bylo třeba je řídit, jinak oběma hrozilo vážné nebezpečí. Tak to jsi ty. Mohla jsem si to myslet, že to není samo od sebe. Tak zčista jasna, řekla žena. A z čeho budu živá, když bude zničena má země, to tě nezajímá? To je ti jedno, co? Vy boni Angakpové, vám je všechno jedno, jen když vám dobře zaplatí. Naříkala, kašlala a tloukla se kostnatýma rukama do hubených prsou. To bylo pro Topagu příliš. Nemohl se dopustit krutosti na úbohé stařeně a proto řekl. Babičko, nakreslete si rychle tadyhle tím dřívkem plán vašeho pole. Takhle vypadá moje pole, vykřikla stařena a nakresla na udusané zemi trojúhelníkový obrázec s protaženým koncem.
To pak spatřil v koutě starý rezavý železňák. Přikryl jím rychle kresbu a v duchu ženino pole, jež bylo pod ním, chránil před krupobytím. Jak si později dozvěděl, byla tato ochrana velmi úspěšná. Stařenino pole zůstalo svěží a zelené, jen jeho malý cíp, který na obrázku přečníval z poklopu, byl zničen kroupami a vyšicí a zaplaven přívalem. I později prý zůstalo toto pole před kroupami, které od té doby mnohokrát potloukly všechno kolem, vždy ušetřeno. Když bouře ustala, osedlal Topaga svého meska a rychle odjel. Zachatrčí se ohlédl a ze sedla volal na stařenu. Řekněte těm lidem tam dole, babičko, aby již neolupovali žáky opata Ndgogduna Čodora a nejednali s nimi špatně, jinak se to bude opakovat. Stařenka padla na tvář a volala. Kalefeb, Lamakušo, Kalefeb. Provázej vás nejvyšší milosrdenství. Toto Topagovo varování neslo prý rovněž dobré ovoce. Venkovské obyvatelstvo Tibetu má odjakživa ve velké vážnosti divotvorné zákroky a i když se obává jejich tvůrců, chová k ním hlubokou úctu a oddanost. Přepadání pocestných v zemi Tobo, dosti obvyklé, prý v tomto kraji ustalo navždy. Než dojel k průsmyku, našel Topaga těla několika mrtvých ptáků sražených bouří a krupobytím. Zvedl je a dovezl do kláštera. Tam je položil na zem před Ndgogdun Čodora a pravil. Důstojný učiteli, přišel jsem k vám, abych nalezl svatou nauku, ale byl jsem nucen kupit hřích na hřích. Pohleďte, co jsem způsobil a mějte prosím soucit s tak velikým hříšníkem. Ale opat se ho zeptal. Máš dojem, že jsi to způsobil sám? Ovšem, přisvědčil Topaga, kdo jiný? Jestliže si to opravdu myslíš, pak si ovšem zhřešil. Představa, že sám jsi činitelem, je vždycky spjata s představou hříchu, ba dokonce s největším z hříchů, s hříchem proti lidské přirozenosti. Jak by asi řekl náš dobrý guru. A kdybych si to nemyslel, nebylo by hříchu? Ptal se Topaga. Hřích je, jak sám nahlížíš, právě jen promysl. Když myšlenky zmizí, zmizí i pocit hříchu se všemi jeho následky. Jak ale může mysl zmizet? Obrátíš-li dovnitř na místo ven, ponoří se do svého pramene a ty místo utrpení zažiješ svobodu a nejvyšší štěstí. Ale pak jsou to zřejmě jedině myšlenky, kdo nám zastírá štěstí, zvolal Topaga. Přesně tak, bratře, řekl opat. Myšlenky vytvářejí rozmanitost na místo jednoty a způsobují zatemnění našeho vlastního světla. Topaga se zamyslel. Mám za to, že schopnost ponoření myšlenek do sebe je duchovním majetkem Buddhů a Bodhisattvů, ale co ti ostatní? Ti také nehřeší. Nepřipouštějí-li si myšlenky hříchu, i když konají špatné činy? Hřeší. Bohužel, ať na hřích myslí nebo nemyslí, řekl opat, neboť jejich zlo je důsledkem sobectví, jehož pramenem je zlopověstná síla chtění. To vše je nutné vyrovnat novou a novou karmou. Osvícený vůbec nic nechce? Zeptal se Topaga. Žije v harmonii s tvůrčí silou světa, která je dokonalá a proto nejvíc dobrá a spravedlivá. Proč by měl chtít víc, než co ona dává? Promysl bez žádostí, proto žádná nová karma nevzniká. Těžko může takové činy posuzovat člověk nevědomý. Což osvícený nemá žádné pohnutky k činům? Pohnutky ovšem má, ne však ze sobectví, ale jen jako pokorný nástroj nejvyššího. Topaga se znovu zamyslel a potom smutně řekl. Mám ještě asi daleko do stavu mudrců, neboť je mi teď velice líto toho, co jsem způsobil, hlavně smrti těchto nevinných ptáků. Ale opat se jen usmál a pravil.
Nezoufej nad nimi, veliký kouzelníku, není příčiny k tak slabožské bázni, není tě důstojná. My, žáci bílé dynastie gurů, svatého Tylopy, Naropy a Marpy, známe přece prostředky, které dovedou zachránit i největšího hříšníka a zahnat jeho hříchy, jako jediný dobře hozený kámen může najednou zaplašit 100 ptáků. Věz, že všechny bytosti, které byly tvými kroupami zabity, přijdou do vyšších stavů a jednou, až dosáhneš budhoství, se zrodí jako tvoji žáci. Až do té doby je chci ochraňovat, aby snad neupadli do nižších forem bytí. Proto se uklidni. Tak utěšoval opat Topagu, ale zaznělo to asi příliš přesvědčivě, neboť i když Topaga nic neříkal, bylo na něm vidět, že v něm hlodá červ pochybnosti. Lama si toho všiml. Pochybuješ? Prokážu ti tedy pravdivost svých slov. Setrval chvíli se zavřenýma očima, jako by se modlil, potom zatleskal a všichni ptáci rázem obživli a vyletěli oknem. Kia psu čivo, zvolal Topaga. To je úžasné, Rinpoče, vy jste svatý muž. Viděl, že se dostal do společnosti někoho, komu byly svěřeny podivuhodné síly. Litoval jen, že nenašel více ptáků zabitých kroupami, aby i oni mohli být znovu oživeni. Nejsem svatý, řekl opat. Tyhle divy a kouzla nejsou žádnou známkou svatosti. Jsou jen opačným druhem čarodějnictví, než kterému jsi byl vyučen ty. Toť vše. Druhého dne zasvětil opat Topagu do úvodních cvičení zvláštní mandaly zvané Gajpa Dorje. Jejíž závěrečné zasvěcení sám nedávno obdržel. Obřad se odbyl v klidu, neokázale a beze svědků, v opatově pracovně. V podstatě v těchto úvodních cvičeních šlo o přípravné meditace jógy velikého symbolu, které se obvykle používaly jako úvod pro většinu nauk lamaistického tantrismu. Kdybyste dovolil, Kušo, rád bych se nyní uzavřel do samoty v nějakém nebo v některém z vašich kangů, je-li zde nějaký volný, abych se mohl plně věnovat těmto cvičením a správně je provádět, prosil Topaga. Některý z nich jistě bude volný, řekl Lama, ale bylo by pro tebe ještě lepší, kdybys mohl trávit odloučení v nějaké jeskyni, neboť těmto cvičením se nejlépe daří v naprosté izolaci. Je zde v okolí něco takového, nějaký oddělený camkang nebo rité, jeskyni poustevna? Nedaleko, na protějším svahu tohoto údolí. Je to jen malá jeskyňka, spíš prohlubeň ve skále, ale pro jednoho docela postačí. Musíš ji však učinit obyvatelnou, dlouho v ní již nikdo nebydlel. Nedalo to příliš mnoho práce. S pomocí dvou přisluhujících trapů Topaga jeskyni vyčistil a přinesl do ní několik otepí slámy a meditační polštář, který mu zapůjčil opat. Společně pak, až na malý otvor, kterým bude podávána voda a potrava a vynášeny odpadky, zazdili úzký vchod a příbytek pro poustevníka byl hotov. Učitel ještě jednou Topagovi stručně zopakoval postup i systém meditace, kterou má konat, a poučil ho, jak se má správně soustřeďovat, aby se zbavil vtíravých myšlenek a dojmů přinášených smysly. Poté Topagu opustil. Dnes tu tedy poprvé medituje sám, zcela izolován od druhých. Dnes poprvé koná soustředění na základní a úvodní cviky, náležející k osvobozující nauce, zvěstované a hlásané mocnými učiteli svaté bílé dynastie, dynastie gurů Kagyupů. Na tento vznešený okamžik se těšil celá léta. Vždy si představoval, jak úžasné, jak jednobodové, jak okouzlující budou koncentrace na některá cvičení tantrických nauk, kterým ho jeho mistr naučí a která mu svěří. Nyní však byl jaksi zklamán. Nadšení o němi vysokými, neznámými
a pro něho až dosud zcela nedostupnými naukami, jimiž byl ve své představě okouzlován po tolik dlouhých let, úsilí, s nímž se hnal z jedné těžké práce do druhé, jen aby si zasloužil milost jejich přijetí, obojí jakoby náhle vyprchalo. Jeho nitro bylo suché, bez citu, jakoby zamžené. To čisté a v poslední době již téměř nezatížené svědomí, z něhož se v klidu tolik radoval, jako kdyby náhle něco překrylo. To se poddá, to všechno se poddá a bude odvanuto kouzelným jasem nauky, jež je nyní pod laskavým dohledem znalého mistra vedena správným směrem, myslel si. Sedl si do meditační pozice a začal soustřeďovat svoji mysl podle opatova návodu. Po chvíli se přistihl, že se dívá oknem. Nezazdíl ho do úplné tmy, jak bývá v Tibetu často zvykem, tato úvodní cvičení tomu. Ještě jednou. Nezazdělí ho do úplné tmy, jak bývá v Tibetu často zvykem. Tato úvodní cvičení tmu nutně nevyžadovala. Malým okénkem bylo proto dobře vidět novou gumpu, jejíž některé budovy byly ještě nedokončeny, i klikatou cestu k ní, po které občas někdo z kláštera odcházel nebo se k němu blížil. Lamaističtí mniši nemusí sedět stále v meditacích nebo se jen modlit. Mohou odcházet z kláštera, navštěvovat své staré domovy a třeba i cestovat jako obchodníci, jen když se alespoň dvakrát do roka do kláštera vrátí. Mohou si tam pozvat dokonce i své známé, někdy i ženy, podle toho, jak je správa kláštera, zejména jeho opat, s tím svolný. Nemají opravdu důvod si stěžovat na nedostatek svobody. Proto je v tibetských klášterech velmi málo smutku. Topaga pozoroval stálý ruch po cestě vedoucí k této svobodné a velkoryse vedené gompě. Pod klášterem v horském údolí pásli trapové pastevci obrovská stáda ovcí a jaků a v pozadí se za novými budovami, obklopenými jehličnatými lesíky, rýsoval nebetyčný masiv ledové hory Kvin. Z jejich ledovců přes balvany a strže stékala prudká říčka a vinula se nedaleko gompy. Jistě bude studená jako led. Zarazil se. Takhle by to přece nešlo. O tomhle přece nechtěl vůbec uvažovat. Asi to způsobilo to okno. Upravil si sedadlo tak, aby do něj neviděl. Za malou chvíli se přistihl, že pozoruje mravence, lezoucího po protější stěně. Vstal, opatrně ho setřásl na dlaň a vyhodil oknem. Pak si znovu vsedl do ásany, položil si na hlavu malý oblázek a zavřel oči. Pokoušel se znovu soustředit mysl, ale jak zavřel oči, před jeho duševním zrakem počala defilovat řada obrazů a neurčitých představ. Zaostřil trochu tyto samovolné vize a náhle viděl, že je v Dovalung. Všechny jeho myšlenky a touhy mířily k Dovalung. Tam je doma. Tam jedině je doma. Tam jsou ti, které má rád a kterým slepě důvěřuje. Bez výhrad a bez důkazů. Bez pochybností. Tam je jeho domov. Ale což jógin má mít vůbec nějaký domov? Aby zapudil tyto lákavé představy, raději opět zavřel oči. Přitom sebou trochu pohnul. Takže oblázek mu sklouzl z hlavy a zapadl do výstřihu řasnatého pláště. Byl to neklamný důkaz, že meditace byla opět vadná. Hledal chvíli kámen, ale nenašel ho. Vstal tedy a vytřásl kamínek ze svého zanu. Pak se znovu snažil pokračovat v soustředění, ale marně. Co to je? Začal netrpělivě přecházet jeskyní, ale příliš dobře to nešlo. Jen dva nebo tři kroky. Když se mimoděk rychle rozběhl, narazil hlavou o strop. Což ho opět posedl nějaký démon? Litoval, že sebou nemá křesadlo a trochu kadidla. Bylo by třeba jeskyni vykouřit.
Řekne o něm trapovi, až mu přinese jídlo. Jenže to bude až zítra. Co ovšem bude do té doby dělat s touhle roztěkanou myslí, sám v malém ryté, tomu nebylo jasné. Znovu a znovu se pokoušel o soustředění, ale nadarmo. Lehl si tedy konečně na slámu a snažil se usnout. Jakmile však zavřel oči, byl zase v Dovalung. Co asi dělá jeho dobrý guru? Co ctihodná matka, Dharmo Dodaj, a ostatní chlapci? Představoval si svého mistra, jak sedí ve svém pokoji a píše. Přepisuje a překládá, stále ještě překládá a upravuje. Je velmi pilný. Ale Lama Marpa přece už teď jeho mistrem není. Či snad ano? Nyní má přece jiného mistra, divotvorce. Ale Marpa je jistě také divotvorcem, jenomže se nikdy a nikomu nepředvádí. Lama Marpa, jeho velectihodný guru a důstojný duchovní otec, v jehož přítomnosti mu bylo vždy tak dobře, i když se třeba hněval, proč mu jen nedal nauku? Jak by to teď všechno bylo jiné? A náhle pochopil, proč mu to nejde. Jeho guru je tam, v Dovalung. Není to zdejší opat. Kdyby byl sebe víc moudrý a laskavý, je to Lama Marpa. Teď to opět věděl. Naprosto jistě. Pokračování příště. Takže, Dituško, Klárko a Kláry, přeji vám dobré ráno, dobrý den nebo dobrou noc, ať už posloucháte kdykoliv. Subham astu sarvajagatam, šťastny ať jsou všechny bytosti. Om.